Takže, zdravím všechny skeletoňáky a skeletoňačky, mé jméno je Tomas Jakubson a vás vítám u dalšího videjka. A tentokrát, jak můžete vidět, tohle je můj vlastní Minecraftový server, který jsem si vytvářel úplně zadarmo. A bohužel je pro mě a pro mé kamarády. Tenhle server, takže to je takový prostě soukromý server a je jak pro placený Minecrafty, tak i pro ty launchery. A na tomhle serveru je povolený VPN a je tady povoleno si měnit účty v Minecraftu, můžete si tady měnit i nickname. Bez problémů, tady ten server to podporuje. A já jsem ten, kdo ten server vlastní, akorát je problém to, že tady nemůžu jakože používat cheaty. Jak si všimnete. To bohužel nevím, jak to nastavit, protože když jsem to zkoušel, tak mi to bohužel nejde. Nevím, jak to udělat. Dejte vidět v komentářích a já už teďka nevím, kde je spawn a já tady asi postavím nějaký barák velký. Jakož je to pro verzi 1.16.5, pro vanilla verzi, pro Java verzi, jak pro té launchery, tak i pro originální Minecraft. A já udělám asi dům z konkrétu, z modrýho konkrétu. Třeba klidně z bílýho. Takže udělám takovej modrý dům, udělám. Určitě jste si mohli všimnout, co mám za skin, určitě poznáte, z jaký pohádky to je. Nebo z jakýho pořadu to je. Tak já tady to vymažu. Já tady bohužel tady problém v tom, že tady prostě nefungují žádný příkazy. To musím nějak přijít na to sám, jak se to dělá, protože já to... Já ten server vytvářel 2 týdny zpátky, jsem ho vytvářel. Akorát na něm moc nehraju, nebo spíš vůbec. Takže to je na verzi 1.16.5 a důvod, proč to je na verzi 1.16.5 je ten, že já mám starý počítač, který já mám prostě dva počítače. Tady ten, co mám, to je herní notebook s grafickou RTX kartou, který utáhne jakoukoliv verzi Minecraftu bez problému. A pak to je prostě Omen, se ten notebook jmenuje. A pak mám starý počítač, což je vlastně HP z roku 2007 nebo 2008, nevím, ale vypadá je hodně starý. Původně to byla Windows 7, kterou jsem se nechal upgradeovat na Windows 10. A problém je v tom, že on neutáhne vyšší verze než je 1.16.5. Takže poslední verze, kterou jsem tam stahoval, byla verze 1.16.5, vyšší už tam bohužel nejde. A abych třeba kdyby ke mně přišel kamarád, abychom si zahráli spolu Minecraft na vlastním serveru, tak můžu hrát na mém starém počítači. A já to budu dát na svém notebooku. A to se vyplatí tady to, až na to, že tady je povolený VPN, takže si tady můžete měnit účty, jak jsem říkal. Že toto bude 10-minutový video, protože já to natáčím přes Bandicamp. Snad vám to nevadí. Ale já si ops, já to prostě neumím, moc složitý na mě. Prostě já se přiznám, že já ten ops nikdy nepoužíval. Nikdy jsem ho nepoužíval. A vy si určitě říkáte, jaká je IP adresa na tenhle server. Jakože je to soukromý server, tak vám bohužel neřeknu, jak se ten server jmenuje. A protože nechci, aby mě a mým kamarádům někdo tady ničil stavby. Co jsem tady na tom serveru je, já jsem admin, takže já můžu banovat kohokoliv, kdo někomu zničí nějakou stavbu. Jsou tady prostě, je tady zakázáno nadávat adminům, nebo když vlastně já jsem tady jako jediný admin, když jsem to vytvářel. Nebo když jsem developer. Takže pravidlo je jasný, je tady zakázaný, jakože to krát, je tady zakázáno ničit hráčům stavby. A je tady i zakázáno někomu i domy zapalovat, pokud mají domy ze dřeva. A pokud třeba mají vlastní nějaký pety, tak je tady zakázáno ty pety zabíjet. Pak je tady zakázáno... Čekaj, co je tady zakázáno, už ani nevím. Jo, vlastně je tady zakázáno někomu odpalovat stavby, protože tady za to je ban, se na to dávejte bacha.
kdybyste to dělali. Takže výhoda je v tom, že je tady povolený VPN a že si tady můžou hráči mít účty, až na to, že je tady zakázáno sestavovat nějaký úchylný, nevhodný skiny. Prostě normální skiny, jako mám třeba tady ten, toho Kinga z toho Oblhouse. Jsem vám vlastně napověděl, z jaký pohádky to je, ale nevadí. A prostě nevhodný skiny jsou zakázané na všech serverech, to i na mém serveru. Můj server tohle nepodporuje. Ale výhoda je v tom, že si tady můžete měnit účty, můžete jít mít kolik jenom budete chtít. Prostě jenom na plno Minecraftových serverech za tohle admini dávají ban. A pokud bych třeba vytvářel nějaký survival server, tak by tam bylo zakázáno taky ničit stavby hráčů, bylo by i zakázáno zapalovat někomu domy nebo někoho trolit. To by bylo zakázané v survival světě. Já bych měl vlastně dva servery Minecraftový. Jeden by byl pro survivaly, jeden by byl survival server a druhý by byl creative. No tak můžete vědět, že je creative server. A je to maximum pro 20 hráčů. Jelikož já tenhle server vytvářel minulý týden jsem ho vytvářel nějak v sobotu, o víkendu. A můžou tady dát pouze já a mý kamarádi. A to se vyplatí tady to. Přece jenom je tady zakázáno zvát cizí hráče, protože vím, že je to velká šance na to, že by mi tady nějaký hráč ničil stavby, všechno by mi tady zničil. A to právě já nechci. Takže proto server je jenom pro mě a mý kamarády. Kteří buď používají T-Launcher, anebo originální Minecraft, protože já bez urážky, ale já nemám, vám to nevadí, ale já používám T-Launcher. Protože já vůbec nevím, jak koupit originální Minecraft za reální peníze. A hlavně, jak se ta stránka jmenuje. Že já hlavně ani nevím, co ten Minecraft stojí. Takže jako já na počítači hry právě nekupuju, já maximálně mám koupený Minecraft, mám placený Minecraft na mobile, Bedrock edici. Mí kamarádi ji používají úplně zadarmo. A to stále pomocí stránky Happy Mod. Je prostě aplikace, kde můžete zdarma stahovat hacky nebo mody na nějaký hry a to je prostě nelegální tady to, že prostě Happy Mod je nevýhoda v tom, že prostě je tam zdarma stahujete hacky nebo nějaký mody do her, klidně i do singleplayerových her anebo i do multiplayerových her. A to je prostě nelegální tady to. Jo a pak třeba kdybych vlastnil survival server, tak by tam bylo zakázáno i používat cheaty, mody, hacky, prostě žádné cheaty, mody ani hacky. Já přijím, tady barák asi uděláme, jak jsem říkal, že já většinou třeba dám nějaký survival city, tak používám jako bloky třeba vystavím buď domy z konkrétu, nebo z betonu, z kvarců, anebo z bricku. Ta džungla, to je prostě strašný tady. Jako není to špatný biom, ale blbě se tady staví dům. Jakože tohle asi, bylo že mi už video asi bude končit, tady s tím něco postavit. Já chci, aby to byl velký barák. Takže tady všude furt překáží ty stromy. A to mě třeba jako štve tady to. Jakož nevím, jak ty pluginy používat, nebo jak používat cheaty tady jako v kreativu, tak bohužel to tady nejde, tak to bohužel nefunguje. Víš, já jsem tak špatný ambičnář. OK, tak tohle bude pro dnešní videjko všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Dejte like a odběr, zvonit, že zjedete videjka svým kamarádům, mějte se krásně a zatím ahoj!